Dane, jsme v Kolovratech, tady právě skončilo utkání 22. kola. Kopanina vyhrála 3-2, poté co prohrávala 1-0 a 2-1. A otáčeli jsme, takže těšíme se na hodnocení, jaký bylo to utkání. Za mě, když to bylo na straně, tak to byl velmi kvalitní zápas na horu dolu, kdy v obě mužstvách hráli na výhru a žádný taktizování, prostě oba dva chtěli hrát a dávat góly, což na těžkém terénu, ale skvělým. Jsme byli šťastnější nakonec. Je pravda, že v první půli jsme trápili v koncovce, měli jsme tam několik nevyužitých situací, které nás mohly mrzet, tam jsme nemuseli odcházet s prohraným prvním poločasem, to mě mrzí jediný. Naštěstí jsme měli rychle kontaktní gól, pak bohužel soupeř z přímáku krásně trefil, ale nakonec jsme dali krásný dva góly, který rozhodne, a na ty už Kolovraty neodpověděli, mohli jsme dát ještě na 4-2, když se Eberhard zatočil sám, ale bohužel ne, takže to bylo drama až do konce. Ale samozřejmě jsem velmi spokojený se třema bodama. Jako otec musí být spokojen z toho, že ty dva goly, co si zmínil, střelil Dominik. Řekl takhle, Dominik byl zrovna jeden ten, na který jsem byl naštěný v prvním poločase, že měl obrovskou šanci po centru zprava, trefil golmana a myslím si, že při jeho kvalitách to měl být gol, ale tu rozdílnost ukázala právě při těch posledních dvou gólech, těch českých situacích, kdy vlastně se dostal do dvou situací, které vyřešil velmi dobře a vyhráli jsme tím. V týdnu jsme viděli naše mužstvo, že mělo běhání, docela vydatný. Domácí trenér tady po utkání prohodil, že právě druhý poločas potom už Kopanina byla lepší. Je to právě to, že ordinujeme i poměrně významné dávky běhání, že ty kluci druhý půli to rozhodli? Já si myslím, že rozhodlo to, že máme celkově ty mladší kluky a máme samozřejmě kvalitnější lavičku, protože Kolovraty takhle silnou lavičku nemají, tam kterýkoliv z těch kluků by mohl dát v základu, a oživili to. A samozřejmě byli jsme z důvodu, že teď máme těžký týden příští, že hrajeme na tempu, takže ty tréninky budou slabší, že hrajeme pohár a nebudou tak intenzivní, takže jsme tu kondici potřebovali oživit v týdnu. A myslím si, že opravdu rozhodlo to, že ty kluci jednak jsme hodně dostřídali a jednak ke konci zápasu se prostě projevilo, že máme dynamičtější hráče nahoře a dělali čím dál tím větší problémy klukům z Kolovrat vzadu. Ale děkujeme, máme radost, vracíme se z druhého konce Prahy a těšíme se domácí zápas s Čavkou. Já taky. Ahoj. Ahoj.